Tak po minulé úspěšné výpravě na svazovou pískovnu jsem se rozhodl, že ještě podniknu takovou lehčí akcičku. O lehčí nějakých 10 dnů jsem se rozhodl tady vydržet a hnedka druhou noc, tady mám starého známého, kterého jsem chytil v roce 2016 na 19,5 kg a teď má 21 a zdaleka není plný, takže je vidět, že se mu daří, což mám teda radost. Takovýhle mohikánek. Bomba zvíře. Krásnej souboj. Po přizvěnutí prutu po záběru mi vymotal hrozných metrů. Hrozný tank to byl. Bojoval super. No. Oh, no, no. Tak mám tady třetí den, přišla zmiňovaná změna počasí, dost se oteplilo, začalo nám pršet, včera večer mě to trošku vykoupalo, protože jsem udělal školáckou chybu a postavil jsem si Tempesta v díře. No a samozřejmě, jak celou noc pršelo, tak ráno jsem se trošku koupal, takže dopoledne vysvětlo sluníčko, tak jsem dal usušit ven věci a přepíchnul jsem Tempesta, všechno jsem to překopal, dal jsem to na kopeček, takže tohle to mám vyřešený. Nicméně, jak přišly ty dva dny ochlazení, tak ryby to úplně utnulo. Měl jsem pár záběrů, ale spíš menších ryb do 13,5 kg a teďkon ta zmiňovaná změna počasí s tím teplem a tohle to lehký mrholení, to je přesně to, co na to, co tady čekám. Tohle to mi prostě funguje, většinu velkých ryb jsem chytil přesně za tohle počasí. Jediný, co chybí, že prakticky nefouká, kdyby ještě do toho zafoukal západáček, bylo by to úplně super. A uvidíme, no, zatím to úplně za stolik jakoby ovoce nepřineslo, ale chce to, aby se to počasí trošku srovnalo, teďkon takhle má být dva dny, což si myslím, že bude stačit na to, aby ty ryby na to začaly reagovat a začaly se mi krmit ve velkým na tom mém krmáku. Takže uvidíme, jak to bude dál pokračovat a snad nějakou kobylu na břeh už dostanu. Věřím tomu. Čas ukáže. Na noc jsem to přeházel, dal jsem nový návazce. Dneska jsem změnil trošku taktiku. Zkusil jsem nakrmit jenom ráno, teď v podvečer už krmit nebudu. Trošku změnu uvidíme. Každopádně počasí je přesně, je to dobrý. Takže snad to brzo houkne, čekám to každou minutu. Tak mám na břehu asi 7. 10. kapra. Všechno to je zhruba jedna váhová kategorie. Jedná se o ryby do 14 kg. Ale teď tady mám na břehu 12,5 kg šupináče a má krásnou stavbu těla. Úplně nádherný kapr, který má strašný potenciál na to, aby z něj byl neskutečný divočák. Krásná, mladá, zdravá ryba. Je vidět, že se začíná připravovat na zimu. Plní si pupek. Krásná šupina.